krásou proti rakovině. Tato akce v Roudnici již po druhé. Kulturní středisko je plné žen, plné aktivit, které sebou nese dnešní akce, která je konaná ve spolupráci se společností Mama Help. Já mám zde před kulturním střediskem vlastně hlavního partnera. Dobrý den, představte vaše sdružení. Dobrý den, Mama Help je dnes teda zapsaný spolek a je to sdružení, které vzniklo před 16 lety a pomáhá ženám s rakovinou prsu. Dnes už máme těch center 8, jsme v 8 městech v naší republice a je tam zajímavé to, že tam pracujeme vyléčené pacientky, které vlastně vlastním příkladem pomáháme těm nově onemocnělým anebo těm, které mají nějaké problémy po léčbě. Máme vlastně síť těch poraden a tam je vždycky celodopolední služba, která vlastně ty ženy tam můžou přijít kdykoliv celé dopoledne v těch 8 městech. Cílem vlastně dnešní akce je získat finanční hotovost, která vlastně podpoří vaši činnost. Co je vlastně takovým tím hlavním posláním této společnosti? Je to prevence anebo ta následná činnost? Takhle, my teda samozřejmě první cíl je zlepšení péče o onkologické pacienty, ale stejně rovnocenně se věnujeme prevenci, kterou právě vlastně vždycky při takovýchto akcích, když někdo nás chce třeba pomoct a my teda přitom děláme edukaci, kde teda mluvíme o prevenci rakoviny prsu a nebo chodíme, se nás objednávají do podniků, do škol, nebo třeba i místní úřady, když dělají den pro zdraví, tak my tam chodíme edukovat zdravou veřejnost s našimi přednáškami o prevenci rakoviny prsu. Pokud bychom se měli bavit o tom, kdo je vlastně tou skupinou, která je nejvíc ohrožena, asi těžko se řekne, že by to byla konkrétní skupina žen, dívek, jsou to prostě ženy obecně. Takhle, největší výskyt je samozřejmě kolem toho 60. roku, ale samozřejmě dneska už není vůbec výjimkou, že by onemocněly mladé ženy, dokonce ženy, které třeba i mají malé dítě nebo během těhotenství se zjistí. Rakovina je fakt, že dneska ženy odkládají mateřství na pozdější věk a tudíž je i riziko větší, ale opravdu největší ta skupina je kolem 60. a vlastně ta prevence, tam to spočívá v těch preventivních jako prohlídkách, ale u těch mladých žen je právě potřeba, aby se naučili samovyšetření. Není to proto, aby se tam vyhledávaly nějaké jako nádory nebo bulky, ale na to, aby se naučili znát svoje prsa a aby věděli, když už se tam něco začne dít, že teda to není úplně v pořádku. Aby to podchytili včas. Aby podchytili prostě onemocnění včas a je potřeba, aby už i mladší ženy kolem 30 chodily na sono, i když si to musí zaplatit, ale vlastně to vyšetření stojí mezi 300 a 400 stovkama. A to je důležitá informace, to za ten život stojí. Já si myslím taky, že vlastně i holič už dneska je dražší a je potřeba prostě není potřeba ani mít doporučení od gynekologa, můžete si zavolat na mamodiagnostické centrum, musí mít teda akreditaci, zavolat si tam a objednat se a říct, že jste samopláce a můžete jít kdykoliv na to vyšetření. Zvykli jsme si chodit k zubaři, zvykli jsme si pečovat o svůj chrup, proč nepečovat tímto způsobem o zbytek těla? Já si myslím taky a je to prostě ženy, které už, myslím si, že dnešní generace těch mladých 30-letých žen už je docela osvícená daleko víc, že nejhorší je ta skupina, ta moje věková skupina kolem té 60, že ty ženy pořád není využíván ani ten screening, kdy teda vlastně má každá žena nárok od 45 jednou za 2 roky na vyšetření mamografem, tak je pořád ten screening využívaný jenom přes 60% a je to dost málo. Každopádně v té krajní podobě jde o život. No, jde o život, samozřejmě, když vám diagnostikují rakovinu prsu. Minimálně o kvalitu života. No, minimálně o kvalitu života, ale takhle, když právě přijdete včas a ten nádor je do 1 cm, tak většinou nemusíte podstoupit ani chemoterapii, stačí třeba jenom operace, někdy jenom hormonální léčba, někdy třeba ozařování, ale ta chemoterapie právě, že dneska díky screeningu už vlastně půlka těch pacientek už ani chemoterapii
chřipy nemusí mít, protože díky tomu, že se chodí víc na preventivní prohlídky, tak nedochází pak k tak velkým operacím jako předtím, že dneska už dřív, když byla rakovina prsu, tak každá žena musela podstoupit ablaci, což je odnětí celého prsu, a dneska už je to daleko menší procento. Takže víceméně dá se říct, že výsledky mluví za vaši práci. Já si myslím, že jo, že dneska teda někdo řekne, jo, ty prevence už je až moc, mluví se na každém kroku, ale dokud nebude ten screening třeba využívaný aspoň z takových těch 80%, tak asi nám to klid nedá. A proto si opakování Matka moudrosti, opakujeme prevence. Dnes vlastně spolupracujete s děvčaty z Roupnicka. Jak se vlastně spolupracujete? My už s nima tu spolupráci máme 3 roky, začali jsme nejdřív teda jako Mělnice, ale teď po roce se přidala i Roudnice a je to úžasný nápad tady děvčat kosmetiček, které to vymysleli pro vlastně jednu svoji klientku, která byla nemocná a vlastně vždycky jako chtějí něco pro to udělat, že ten den líčí a malují a... Je to doslova maraton, protože začínáte ráno v 9, končíte večer v 7. Ano, je to maraton líčení a každý, kdo přijde, zaplatí za to nějakou částku a celý ten, ty všechny kosmetičky, kadeřnice, nechtařky dělají celý den zadarmo. Vlastně i cvičitelky cvičí zadarmo a vlastně celý výtěžek jde pro Mama Help. Já jsem strašně moc ráda, protože my se toho moc vážíme. Touto cestou jim můžeme poděkovat. Jaký byste měla vzkaz pro Roudničáky? No, že jsou tady úžasní lidi. A jsem moc ráda, že je už od rána plno. A ti, co to dnes nestihli, takže to stihnou určitě příští rok, protože předpokládám, že příští rok v kulturním středisku budete pokračovat. Ano, a dokonce už jsme se dneska domlouvali s hlavní organizátorkou paní Věrou Plnou na ještě vylepšení na příští rok. Necháme se překvapit. Děkuji za snídani v Roudnici. Naschledanou. Naschledanou. Tak ještě jednou, dámy a pánové, jeden vstup tady s oblečením od Ivy Stínkové z dílny Broučan, která vám předvede se svými modelkami krásné sportovní a vycházkové oblečení. Děvčata, je to vaše. Thank you.
Yeah.